Nazdar bazar, já alias posluchači z českého podcastu. A taky samozřejmě nesmím zapomenout na zéčepačky. Vítejte při poslechu z Brusu nové epizody. A tentokrát udělám něco, co tady čas od času ve Zdeňkově českém podcastu dělám. A to je to, že vám ukážu, co to je mini lekce. Takže mini lekce je tedy lekce, která je malá, krátká, <laughs> není maxi prostě, je mini. Trvá zhruba tak 15, 20, 25 minut většinou a je to něco, co vy můžete každý týden dostat, pokud se stanete odběrateli neboli patrony Zdeňkova Českého podcastu na Hero Hero. Takže je to vlastně epizoda navíc, ve které vysvětlím slovíčka, slovní zásobu, někdy nějaké fráze, z té aktuální epizody, z té poslední epizody. No a protože samozřejmě pro mě je důležité, aby všichni z vás věděli o tom, co to vlastně je a, a jak to vypadá a jak se to poslouchá, a dokázali si vlastně v hlavě srovnat, jestli pro vás má smysl to zkusit, tak si myslím, že nejlepší způsob, jak vám to ukázat, je vám jednu takovou epizodu nahrát tedy tak, abyste měli příležitosti slyšet úplně všichni. Já doufám, že to nebude vadit mým patronům neboli odběratelům na Hero Hero. Vlastně to bude jedna extra navíc epizoda, protože minulý týden jsem publikoval epizody dvě, takže vlastně to všechno dává logiku, že jo? dává to smysl. A my společně se podíváme na slovní zásobu z té epizody, ve které jsem k vám mluvil poté, co mi vytrhli zub. Vzpomínáte si na tu epizodu? Vlastně bylo to den poté, nahrál jsem ji den poté, co mi trhali osmičku, byla to osmička vlevo nahoře. Takže jdeme na to, já jsem si tady udělal nějaký poznámky a ještě bych vám chtěl říct, že tahle epizoda je možná k zhlédnutí i na mém YouTube kanálu v Český podcast. A pro ty z vás, co se dívají jenom na YouTube kanálu Zdeňkova Českého podcastu, tak bych vám chtěl říct jednu důležitou věc. Věděli jste, že ne všechny epizody, které nahrávám pro Zdeňkův český podcast, jsou k dispozici na YouTube. Víte proč? Protože někdy mám k dispozici pouze diktafon nebo takovýhle mikrofon a nemám kameru a jdu třeba ven do hospody s lidma a nahraju epizodu. Takže je spousta epizod, vlastně především těch původních, těch starých, ty, co jsou teď v archivu, který nemají prostě videoverzi. Takže pokud jste lidi z YouTube, pokud jste zéčepáci z YouTube, tak vám doporučuji začít poslouchat i audio podcast. Víte, jaká je výhoda toho poslouchat audio podcast? Hlavní výhoda je, že můžete dělat víc věcí najednou u toho. Mohli byste říct, to můžu udělat i video, u videopodcastu. To je pravda, to je pravda. Ale vy vlastně nemáte na co koukat, jenom posloucháte, dáte si sluchátka do uší a můžete jít běhat, můžete u toho vařit, uklízet, cvičit, cokoliv, co je méně náročné, můžete jít na procházku se svým psem, se svojí kočkou, se svojí, já nevím, čím, s čím se ještě chodí na procházku, se svým morčetem, se svým křečkem, jo? A nebo nakoupit, je spousta možností, co můžete dělat a u toho poslouchat Zdeňku v Český podcast. Někteří lidé vím, že poslouchají, když jedou třeba autem. Přiznám se, že nevím, jak to zvládají ti lidé, asi, asi jedou někde na dálnici, že se nemusí tolik soustředit na to řízení osobně. Já bych radši neposlouchal, když řídím, ale chápu, že ti z vás, co jsou dobří řidiči, že to zvládají. Tak, jdeme společně na tu mini lekci, abych vám teda ukázal, co můžete každý týden mít, když se stanete odběrateli Zdenkova českého podcastu na Hero Hero? Tak jdeme na to. Takže v té předcházející epizodě jsem použil tuhle frázi a vlastně všechna ta slovní zásoba, kterou vždycky vysvětluji v mně lekcích, tak já vám ji chci vlastně ukázat v kontextu. Proto vždycky přečtu tu celou větu, která, kterou jsem vlastně řekl v té hlavní epizodě a potom vypíchnu to konkrétní slovíčko nebo tu konkrétní frázi, vysvětlím to po případě, když to budu schopen, tak vám i dám nějaký další příklady. Takže, řekl jsem, jak jste slyšeli z minulých epizod, tak já jsem se toho celkem bál. Samozřejmě mluvím o tom, že jsem se bál toho vytržení zubu. Když se něčeho bojíte, tak jinými slovy z toho máte strach, máte z toho obavy, Samozřejmě, pak já jsem později v té epizodě řekl, řekl, upřímně řečeno jsem z toho měl trochu strach. Tak, podíváme se na tu frázi bát se něčeho. V první řadě, vy nesmíte zapomenout na to se, jo, spousta studentů, co se učí česky, zapomíná na to si nebo se. Bez toho to zní fakt divně v češtině. To je takzvané zvratné sloveso a to je tedy sloveso ne, které zvrací, ne, to je sloveso, které u sebe má to si nebo se. Zvratné sloveso. No. E, takže bát se něčeho. Bál jsem se toho. Bál jsem se vytržení zubu. Koho čeho. Nominativ, genitiv, dativ. Je to vlastně ten genitiv, že jo? Bál jsem se koho čeho. Takže druhý pád v češtině je to genitiv. Bál jsem se vytržení zubu, bál jsem se toho. Tak, měl jsem z toho strach, má podobný význam. Řekl bych, že to možná je malinko silnější. Strach je silné slovo, že jo. Bát se něčeho nebo obávat se něčeho, to bych řekl, že je slabší. Obávat se je možná ještě slabší než bát se něčeho. A pak je něco, co je ještě nejsilnější ze všeho, a to, kdybyste řekli, měl jsem z toho, panickou hrůzu. Nebo měl jsem z toho hrůzu. Jo, to zní opravdu silně. Tak, pokračujeme dál. Myslím si, že je to přirozené. Takže zase jsem mluvil o tom, že je přirozené vlastně mít strach, nebo je přirozené se bát vytržení zubu. Takže když e, řeknete, že je něco přirozené, nebo když si myslíte, že je něco přirozené, tak to vlastně znamená, že si myslíte, že to je normální, že to je normální celkem, že to je nic zvláštního, že to je nic neobvyklého. Je to celkem běžné, že lidé se bojí předtím, tím, než jim někdo vytrhne zub z pusy. Že? To je logické. Nebo když jdete k zubaři obecně, lidi se toho bojí. To je přirozené. To je normální. Tak. Ale ten doktor byl velmi šikovný, jsem řekl. Když je někdo šikovný, tak to znamená, že něco umí udělat dobře. Má vlastně tu dovednost, nebo hezký český slovo použiju skill, jo, prostě to umí. Uh, vezme do ruky ten nástroj a dělá to prostě šikovně, dělá to dobře. Umí prostě dobře používat své ruce. Je šikovný. Samozřejmě může být šikovný zedník, může být šikovnej zahrádkář, může být šikovnej instalatér. Většinou jsou to lidi, co pracují s rukama. Že? Přemýšlím, může být šikovný učitel? Asi taky, asi taky, ale tam bychom spíš řekli, že ten učitel je schopný nebo dobrý. A když, je někdo, když někdo pracuje rukama, zubař pracuje v tomhle případě rukama, že? tak je šikovný. Určitě. Může být šikovný kuchař. Tak, pokračujeme dál. Já jsem u toho měl zavřený oči, protože jsem to nechtěl vidět, čím mi to vyrvávají z úst. <laughs> Takže, co jsou to ústa? Ústa jsou vlastně i vaše pusa. Je zajímavý, že vlastně pusa je v jednotném čísle, ta pusa, ale ty ústa, že jo? nebo Myslím si, že to říkám dobře, že jo? Nebo ta ústa vlastně, ta ústa. Což je jakoby v pomnožném čísle. Je to množné, množné číslo. Um, takže ústa je to samé jako pusa. Tak. A když vám něco vyrvávají, vyrvat něco znamená jakoby silou to dostat ven, jo? Vyrvat to. Opravdu jedna sestřička mě držela za hlavu, um, doktor prostě to vypáčil ven nějak, vyrval to ven, protože to samozřejmě on na to má nějaký, nějaký grif, on přesně ví, co dělat, ale když použiju slovo, sloveso vyrvat, tak to má takový nádech, jakože, že to nebylo jednoduché, že to musel silou dostat ven, což já jsem to samozřejmě trošičku řekl pro efekt, aby to znělo dramatičtěji, že jo, ale tak myslím si, že celkem to tak i trochu je, no, že skutečně tam použije i dovednost, nějakou možná fyzika tam hraje roli, že to je nějaká páka, že jo? ale plus je to teda i síla, si myslím to zubaře, že asi někdo se slabou rukou to asi dělat taky nemůže. Tak, ono to má začít bolet, když to začne přicházet k sobě. Tohle je moc krásná fráze, která se použije, když člověk dostane nějakou anestézii, když člověk dostane nějakou injekci, která má něco umrtvit, jo? třeba na, když vám dělají operaci, která není moc nějaká složitá, tak eh, oni vám prostě píchnou injekci na to místo jenom. Ne, neuspějí vás celýho, nedají vám sedativa, ale děla, dají vám tu lokální anestezii. Lokálně vám to umrtví a tam se použije s, taková fráze, když potom to odezní, ta anestézie potřeba po dvou, po třech hodinách, když jdete domů, tak... To odezní vlastně ten efekt toho léku nebo toho přípravku, nebo jak bych to nazval, té látky, kterou oni vám tam píchnou, tak to přestane jakoby fungovat. Což je samozřejmě správně, protože to nechcete, aby, abyste měli znecitlivělý dlouho. Že jo? To znecitlivíte jenom na ten zákrok, jenom na, ten, vlastně, na tu vlastní operaci, nebo když mi trhají zub, tak na hodinu, na dvě hodiny, abych to necítil. A potom to postupně, když jdu domů, tak to postupně začne přicházet k sobě. Takže ta fráze, když něco přichází k sobě, tak to znamená, že to postupně začnete cítit znovu. Že, že ten efekt té látky vyprchá a vy začnete mít to místo citlivé a normálně to začne bolet, protože se tam něco dělo, tak vlastně to je reakce vašeho těla, tam jsou nervy, že jo, a... Tělo reaguje tak, že že vlastně vám říká, no, tak tady se něco dělo. Tak asi bych měl Zdeňkovi říct, že to bolí. Takže a potom musíte na to, člověk na to bere různý léky, prášky, že jo. Já třeba beru tady Ibalgin. <laughs> Mimochodem, nepracuju pro společnost Ibalgin, nebo jak se to jmenuje, abyste si nemysleli, jo. Ne, opravdu toto není žádná, jak bych to řekl, reklama pro farmaceutický průmysl ani náhodou. Já se vám to jenom chtěl ukázat, že člověk musí brát i balgin, jo, nebo podobný lék, což je vlastně analgetikum. Angličtině tomu říkáme painkiller, prostě nějaký utišovač bolesti, aby vás něco méně bolelo. A často se to používá na zuby. Přiznám se, že já to furt používám ještě, protože ku podivu mě to ještě dost bolí tam. První dva dny to bylo v pohodě, a pak se to rozbolelo víc. Já nevím, asi jak tam ta dáseň se tam snaží nějak zregenerovat, tak to asi celkem ještě bolí. Takže z tohohle pohledu skutečně jsem rád, že mám takovýhle balgin a vždycky na noc si dám jeden. Nepoužívám to nějak ve, vět, ve větším míře, většinou si leduju to místo, dám si na to led. Což je i v další tady fráze, kterou chci vysvětlit, nebo sloveso. Chvilku jsem to ledoval, to jsem řekl v epizodě. Ledovat si něco znamená, že si aplikujete led na to postižené místo a vlastně dělá se to, když máte někde nějaký zánět nebo když vlastně často jsem to dělal třeba, když jsem měl zranění z fotbalu, třeba nějaký výron, když, když tam je, když to na, jak se to řekne česky, swelling, krásné české slovo swelling, no. Když to napuchne, když se to, když se to zvětší, to místo, jo, a tím pádem se vždycky to má ledovat. Nebo, ne vždycky, nejsem doktor, pozor, ale mělo by se to ledovat, co samozřejmě doktoři by doporučovali jíst hodně zmrzliny a tak dále. Což jsem samozřejmě e, dělal, že jo, protože já mám zmrzlinu rád tak jako tak, a když dostanu takovýhle instrukce, že jí mám jíst hodně zmrzliny, no tak. To se mi líbí. Takže, jo, byl jsem trochu neverlay po zbytek dne, jsem řekl. Vlastně řekl jsem, že to nebylo moc komplikovaný. Komplikace přišly až teď. Takže teď, jak s váma mluvím, tak mě to celkem tady bolí, takže to budu muset ledovat, že asi po mluvení víc namahám vlastně to místo. Takže si vašte toho, že pro vás vůbec tuhle epizodu nahrávám. Každopádně, ještě jsem to, ne... vysvětlil jsem to nebo nevysvětlil? Jo, ledovat, aplikovat let, dáte si let na postižený místo. Pak je tady, byl jsem trochu nevrlej po zbytek dne. Co znamená nevrlej? Nevrlej znamená podrážděný nebo mrzutej. Prostě nebyl jsem příjemný. Vlastně já jsem s nikým moc nemluvil, zrušil jsem si všechny hodiny, takže jsem nebyl příjemný. Sám k sobě, tak to takový problém nebyl. Ale kdyby mě někdo potkal, tak asi jsem nebyl nejpříjemnější člověk v tu chvíli. Takže když jste nevrlí, tak jste takový podrážený, takový mrzutý, nechce se vám moc mluvit s nikým, takový, mm, moc mě neotravuj, otrávený možná je další sloveso. A často se to lidem děje v pondělí ráno, kdy musí do práce po víkendu, a nebo někdo je nevrlej, když třeba den předtím hodně chlastal nebo pil pivo, tak druhý den má kocovinu neboli opici, tak může být pak nevrlej. Takže. Důvod, proč mi to trhali, je, že tam mám kas. Měl jsem říct, měl jsem tam kas, by bylo správně, protože po tom, co mi to vytrhnuli, tak už jsem tam ten kas neměl, protože ten kas zůstal na tom zubu, který mi vyndali. Takže vlastně jsem to říkal špatně, měl jsem použít minulý čas. Měl jsem říct, důvod, proč mi to trhali, byl, že jsem tam měl kas, takhle by to bylo správně. A moje zubařka se tam nemohla dostat, vrtačkou. Tak řekla, radši to vytrhneme. Co to je vrtačka? Vrtačka je takový nástroj, který používají zubaři k tomu, aby vám vyvrtali díru <laughs> vlastně v zubu a dostali ven ten zubní káz a pak to zaplní tou plombou, že jo, to Většinou je to nějaká amalgánová, nebo dneska si se dělají ty bílé, ty drahé plomby. Takže co je tato ta vrtačka? Vrtačka je teda nástroj, většinou je to teda elektrický nástroj, nevím, jestli existuje nějaký wi wireless, nějaký na baterku, asi taky existují vlastně vrtačky na baterku, jo, určitě. Bezdrátové vrtačky, ale myslím si, že zubaři asi nemají bezdrátové vrtačky, to by to museli každou hodinu nabíjet, protože mají hodně pacientů. Každopádně vrtačka je prostě něco, čím vrtáte díru. Vrtat znamená dělat někde díru existuje vrtačka i do zdi. Jo, vrtáte do zdi a vyvrtáte si tam díru pak si tam třeba dáte něco a za to to tam pověsíte. Máte si tam nějakou skobu a za to si pověsíte třeba, jak se tomu říká, shelf. Poličku. Je zajímavý, že v opravdu mě napadají dříve anglická slovička, než mi napadnou česká slovička. Zas tak zajímavý to není, protože jsem učitel angličtiny, takže asi proto. Každopádně, už jsme skoro u konce. Uh, ty kořeny se zap, zapustí nějak divně shaderem, jsem řekl v té epizodě. Kořeny, myslím, kořeny zubů, jo, to, co nevidíte, vidí, vidíte ten zub, a to, co jakoby dál, to jsou kořeny vlastně. Jo. A ty, když rostou ty zuby, tak se tam zapustí kořeny. A někomu třeba, když začnou růst ty moudré zuby, což se děje v dospělosti, třeba ve věku 20, 25, 30, 35 let někomu, je, tak ty zuby by měly růst rovně, no ale někdy rostou, hlavně ty, hlavně ty, uh, moudry zuby někdy rostou shaderem takzvaně. Shaderem znamená nakřivo nebo šikmo. Prostě nerovně, ještě křivě by se dalo říct. Jo. Já třeba mám, tady má zub, který mi taky nevyrost úplně rovně, takže mám ho shaderem, Jo, mám ho na křivo trochu. Takže zajímavé slovo a je to prosím vás, hovorové slovo. Jo? Takže pozor, kde ho používáte. Asi, ho, asi byste ho neměli použít v nějaké formální eseji. To asi ne. Tak jo, posluchači, a co je ještě vždycky náplní téhle epizody, nebo co je vždycky udělám na konci každé lekce, je, že se pokusím o nějaký improvizovaný, já tomu říkám příběh. Není to moc příběh, že příběh by měl mít nějakou osnovu nebo nějaký nějakou dějovou linii. To je spíš takový, takový improvizovaný nesmysl, ale vlastně důvod, proč to dělám, je, abyste měli možnost ty slovička, které opakuju v té epizodě, abyste je měli možnost slyšet ještě jednou. Což často jako se mi povede, ale občas na něco třeba zapomenu, nebo se mi stává, že si nemůžu nějak narvat to slovíčko do toho příběhu v úvozovkách. Ale to je součástí vlastně té výzvy a je to někdy i sranda a mě to taky baví. Takže, posluchači, já doufám, že kdybyste někdy šli k zubaři, takže vlastně po, schl po poslechnutí nebo po schlédnutí téhle epizody, že se nebudete z toho zubaře bát, protože možná jsem vás teď vystrašil všechny. Doufám, že nebudete mít strach, protože by to byla škoda. Chodit k zubaři je úplně přirozené, všichni z nás budou toho zubaře jednou potřebovat. I když si čistíte zuby sebe víc, i když dodržujete dentální hygienu tak, jak máte, tak prostě asi vás to jednou nemine, protože je to úplně přirozený, že lidem se kazí zuby někomu dřív, někomu později a časem, když jste starší, tak ty zuby vám začnou vypadávat. Bohužel, je to tak. Je to tak, to je život, je to přirozené. No a když už jdete k tomu zubaři, tak doufám, že Budete mi štěstí na zubaře, protože zubaři, vážení přátelé, jsou dobrý a taky jsou špatný. A já jsem v životě potkal jak dobrý zubaře, tak špatný zubaře. A nejhorší je, že vy to nevíte v tu chvíli, jestli je ten zubař dobrý nebo ne. Vy si to dokážete uvědomit až později, když máte srovnání, když vlastně zažijete těch zubařů víc. Prostě důležitý je narazit na někoho, kdo je fakt šikovný, někoho, kdo to fakt umí protože to potom samozřejmě ty vaše zuby budou v pořádku. Takže a kdyby náhodou vám někdy museli trhat zub, teda, tak člověk doufá, že to budou dělat eh, profesionálně, že, jo? že to nebudou rvát eh, nějakým nástrojem, který nemají. Že třeba dřív že jo, to dělal kovář. Jo? <laughs> kovář, ano. Použil něco, co dneska, kdyby jsme to viděli, tak z toho asi omdlíme, jo, tak to asi asi bychom utekli před někým takovým. No. Takže když vám to už ten zubař dostane v ty pusy, tak ať to nebolí, ať vám to dobře umrtví a ať vám to tam nevyrve nějak špatně, ať to udělá všechno, jak to má být. A důležitá je ta, anestézie, že jo, ta aby, aby vám to dobře umrtvil ten zubař, aby vám to potom aby to nebolelo ten zákrok, abyste z toho neměli traumatický zážitek a samozřejmě ale připravte se na to, že potom až se dostavíte domů, tak to začne přicházet k sobě a to je ten moment, kdy vy si musíte vzít <laughs> tenhle ten ibalgin nebo nějaký jiný utišovat bolesti, prostě nějaký prášek, který vám pomůže utišit tu bolest, aby to tolik nebolelo. Tak, když to totiž bolí, tak člověk může být docela i nevrlej. Pokud máte doma manželku nebo třeba i svýho psa, tak budete na tu manželku nebo na toho psa třeba zlej nebo nepříjemnej nebo nebudete chtít mluvit. A když nemluvíte se svojí manželkou nebo se svým psem, tak se můžete dostat i do docela podstatných problémů. Takže pozor na to. Každopádně, pokud byste si pak tu manželku chtěli udobřit, Vidíte to, a to je příklad, kdy příběh začíná být zvláštní. Pokud si manželku budete chtít udobřit, tak ji. Tak vezměte to do ruky vrtačku, protože ženy mají rády tyhle ty kutily, co umějí použít vrtačku doma. Vyvrtejte díru ve zdi, pověste tam nějakou hezkou kitku nebo já nevím, nějakou poličku, udělejte manželce radost a ona vám odpustí to, že jste na ní byl nevrlej. Pokud jste žena, tak samozřejmě nevím, co byste, co byste udělali. Mám takový, něco, něco mě napadá, ale nechci to tady moc uveřejňovat ve Zdeňkově českém podcastu, protože ještě nebylo 10 hodin. Večer, ale jsou i jiné způsoby, jak si udobřit svého manžela, aniž byste museli šáhnout po vrtačce, protože pokud bych použil nějaký sexistický stereotyp, tak by to taky nemuselo dopadnout dobře. Dělám si srandu, myslím si, že Existuje spousta žen a věřím tomu, že i z vás je čepaček, které dokáží použít vrtačku líp než já na 100%. Tak a taky si myslím, že existuje spousta žen, které, kterým rostou zuby šejdrem, ale to, není, to nejsou jenom ženy, to jsou i muži a samozřejmě to je nepříjemné, takže pokud s tím máte problém a máte možnost, tak noste rovnátka, ne jako já, když jsem byl malý, že jsem se toho bál, nebo že mě to bolelo a že jsem neměl disciplínu, protože já jsem si to furt vyndával. měl jsem je nosit, měl jsem takový vindavací rovnátka, ale byl, ne, neměl jsem disciplínu, jo, že nenosil jsem je tak pravidelně, jak jsem měl, a nakonec úplně jsem nějak ty rovnátka přestal používat. No a právě proto mám nějaký zuby teď křivý. A štve mě to, měl jsem na sebe nejpřísnější. přísnější, nebo měla být taková doba, měl jsem se narodit o, de, o 20 let později, o 10-20 let později, kdy už používali jenom ty rovnátka na stálo, takový ty, který tam máte pořád. Protože to jsou přesně ty rovnátka, který prostě musíte používat a e, nemůžete si je sám sundat. Tak posluchači, tohle byla taková zubní epizoda, doufám, že to bude všechno, o čem budu muset mluvit. Říkám, zatím mám trošku problém s tím, trošku mě tam bolí furt, takže doufám, že, doufám, že to odezní časem. A doufám, že se vám líbila tahle epizoda, doufám, že jste si ji užili, doufám, že jste pochopili, jak to funguje. Ne vždycky trvá takhle dlouho, ale já jsem vám to dneska chtěl i vysvětlit, o co jde. Prodloužil jsem to trochu, normálně ta epizoda trvá tak 15-20 minut i když jsou tam některé další, když mám náladu nahrát. Ty epizody pro Patrony jsou jenom v audio verzi, ty epizody, kde odbíráte na Hero Hero. Použil jsou jenom v audio verzi, nejsou, nejsou ve videoverzi, takže pro vás, pro diváky YouTube kanálu, samozřejmě i pro posluchače Zdeňkova Českého podcastu, měli byste mít tuhle informace, že to je jenom audio, je to jenom MP3. Jinak mimochodem, můžete to, si to poslechnout přímo na Hero, Hero ale pokud byste chtěli si to poslouchat eh, eh, v nějaké vaší podcastové aplikaci, tak píšou na Hero Hero, že se to tam dá nějak nastavit, že vlastně vy budete mít přístup k té epizodě jakoby na svý nějaký podcastový aplikaci. Takže mělo by to tam nějaký, jít, jenom tam musíte něco nějak ten eh, přenastavit RSS feed, Kdyby to nějak nešlo, tak se mnou, když tak komunikujte a, a můžeme se o tom pobavit. A já to zkusím nějak zjistit do příště. A jinak to je všechno. Vše, uh, pff, už, už mluvím páté přes deváté, jak slyšíte, už nevím, co říkám, takže myslím si, že největší čas tuto epizodu ukončit. Děkuji vám moc za poslech. Doufám, že se vám epizoda líbila a doufám, že teď se někteří z vás budou chtít stát odběrateli na mém Hero Hero. Myslím si, že to stojí za to, že budete mít ještě víc Zdeňkova česk českého podcastu ve svých uších, budete mít ještě víc procvičování češtiny a budete se rychleji učit česky a zároveň pomůžete rozvoji Zdeňkova, Zdeňkova českého podcastu. Těžký skloňovat eh, název mého podcastu, že jo, Zdeňku, když neumíš pořádně česky. Každopádně, to je opravdu všechno pro dnešek. Mějte se všichni fajn a zatím čau, ahoj.